Takže ahoj, já jsem Pepe CZ a dneska bych vám chtěl ukázat, jak si nainstalujeme a opravíme chyby v Mafie 2. Takže budeme potřebovat 4 základní věci. První je internet, druhý je Diamond Tools a třetí je WinRAR nebo 7-Zip a čtvrtý je uTorrent. Takže první, co si otevřeme internet a vlastně budeme v popisku videa budete mít prostě odkaz na Terabay a tam je ta Mafie 2 v torrentu. Takže vy si dáte to get this torrent, u torrentu vám se to objeví, tady se vám to stáhne, až se vám to stáhne, tak to budete mít takhle Skydruf, Mafia 2 Skydruf, na to klikneme a tady budeme mít to Sir Mafia 2. Co s tím? No, dáme to do Diamond Toolsu a vlastně pak, až to tam dáme, tak na to klikneme. On se nám připojí obraz a tady dáme to spustit setup exe. Já to dávat nebudu, já už to mám nainstalovaný, ale vy si to dáte. Tak. Když se vám to doinstaluje, tak ještě musíme, aby nám hra šla v češtině. Takže tady budeme mít ikonu, na to klikneme pravým a dáme otevřít umístění souboru. Jo, a tady zase klikneme na Diamond Tools a uděláme to přes tohle, dáme SR Mafia 2 a dáme otevřít složku, zobrazit soubory a dáme to Skydruf a tady to minimalizujeme a tady máme ty 4 soubory a tyhle ty 4 soubory my přesuneme do téhle složky, kopírovat do PC a dáme kopírovat a nahradit. Tak. Takže teď už máme vyhráno, že už nám hra bude bez CDčka, ale dalším problémem je, že hra je v angličtině, takže my si musíme stáhnout české titulky a dubbing. Takže zase budete mít v popisku videa odkazík, kde stáhneme češtinu do Mafie, až se vám stáhne kolem 40 minut, tak se vám stáhne v RARu a tady budete mít složku Mafia 2. Čeština. A tady budete mít 4 soubory, 2 složky a jeden návod. Vy si dáte to PC a tady budete mít CD. Tak, co s tím? No, normálně, kde máme hru umístěnou, tak tam máme CDCN. Tak to CDCN můžeme odstranit a dáme tam to CDCZ a už bychom měli mít české titulky. Ale když se nám hra spustí, můžou se nám stát problémy, který jsou třeba, že hra napíše nám to, že Mafie 2 application přestal pracovat, nebo že není nainstalovaný physics. Takže já vám do popisku videa dám ještě jednu stránku, to je, že ta stránka je k physicsu, ten physics to je prostě na grafiku. Prostě upravuje fakt grafiku, je to NVIDIA, tady budete mít odkazík, nejnovější verze 9.13.12.20. Tak. Já se s vámi uvidím až ve hře teda, takže zatím. Takže jak vidíme, hra už v češtině, takže češtinu jsme nainstalovali úspěšně. Ještě jeden problém, to je problém, že prostě když hrajeme, tak počase prostě to jakoby zbělá nám obrazovka. Je to tím, prostě, že to není vyfixovaný, ale tak ono se to dá, že jo, opravit. A já vám ukážu jak, ale ještě vám něco povím, tady máme příběh, že jo, obsah ke stažení, to jsou DLCčka, jakoby, který je jo, dobrodružství, volná jízda a tak dále, je škoda, že se do téhle hry teda ty DLCčka kupovat musí, protože Mafie jednice, že jo, jste udělali, dohráli jste Mafie, měli jste extrémní jízdu, to fakt super, no ale, co, prostě, je to prostě tak, že už ty firmy prostě chtějí ty peníze, ale je to dobrá hra, takže já vám tedy ukážu, jak se to teda opraví. Takže jestli se vám stane to, o čem jsem říkal ve hře, takže to upravíme tak, že v popisku videa budete mít další věc, je to Mafia 2 Crackfix Skydruf, to je prostě, že by to mělo opravit tu grafiku. Jo, takže dáte zase get this torrent, má to kolem 16 mega, zase se vám to stáhne. Až se vám to stáhne, tak to budete mít takovéhle složce, a to vám vytáhne na ploše a dáte to Sir Mafia 2 F.
jako fix. Takže a tady budete mít ty čtyři soubory, budete tu mít Steam, klient, Skydroof a Mafia Exe 2. Takže to překopírujeme normálně zase do toho umístění té hry a dáme přesunout a nahradit. A tím by měla být grafika vyřešena. Takže já doufám, že jsem vám pomohl, hlavně dá nezapomenout na ten physics, protože to je důležitá věc k tomuhle, ale měla hra mi jde na Windows 7, takže by vám měla jít taky. Takže já vám děkuju za shlédnutí, dávejte lajky, případně nějaký ty komenty a odběr. Za odběr budu rád. Takže mějte se hezky. Ahoj.